Tak, myslím, že nejde z inteligence, ale já mám inteligence. Ty a fráji, ty víš, jak fungují solární panely? Kdo to vymyslel, se neptá? Ne, počkej, ne. Špatně. Kdo to vymyslel? Špatně. Teď jsem... On je úplně v prdeli, vole. Nezlob se mě, ale teď jsem měl pocit, že řekneš, je mi zima a chci domů. Jako chci domů, to, jako, to je pravda. Ne, to je ale jak ti jdou reakce? Jsou šikanu. Taky vidím šikanu. Hromadný umrč. A však řekneš jedním slovem. Ani mě nenávíš. Takže bych řekl, že jsi dobře. Já myslím, že to je pravda. A je celkem divné, že i tady nás teda zvučit, co nemá nikdo rád třeba. No, někteří ho tady mají rádi. Jo, někteří jo. Já myslím, všichni možná. Možná jenom. Ale jako víš co, prostě to je otázka zvyků. Cicera. Ale já se zeptám, jaký máš názor na Veroniku Fox? Na Veroniku Fox? Ona je moje sousedka. Jako dvěma slovy attention hold. Jo, jako, hele. Neříkáš ty 85? 85, tak ano, přesně. Jo, jako, hele, dobrý, já dokážu pochopit, že někdo pro Vivus udělá jako prostě první, poslední, ale kdyby to Vivus aspoň přinášel, chápeš? Na? No. To už se nebaví. To mám na památku? Já bych si z toho vzal aspoň tu chlupatinu, Péťo. Jo, to, něco podobného na mě roste, ale ukazovat ti to nebudu. A kde? V uších. Nedivím se. Kecá, ty vole, kecá, normálně. To je zdravé. Normálně kecá, ty jo. Dobře, tak ještě před 20 minut. Má to. To je osmo pocket 3. Uka? Ne, že to rozbiješ, vole, máš lošový. Sorry. Dík. Čau. Funguje to? Hej, točí to? Hej, p***a, vypadá lepší jak ty. Díví se. To je protože já jsem tvůj děda, ty jsi vole mladej sáč. Hej. A kolik to řekl, že mu je? 15, já nevím, je úplně, hele, myslím, že počet zubů je mi 19. s věkem a z jeho IQ se zhodují, takže tak nějak. Máme to. Že někdo ti ukradl tu chlupatinu, ty vole. Hej, to, že to bych prděli, znamená, že to bych používat celý. Tomu říkáš mikrofon? Hele, na velikosti někdy nezáleží. Počkej, pičo. Jo, to říká spousta, no to je. A teď neví, jak to tam nasadit, ty vole, dívej, ne. Tak, jsem zpátky. Dobrý, super. Fraje šikovný ti. Zvojte hodinky. To jsou od vesnáčů. To jsou nějako ty. Pojďme na stejnou tržnicu přece. Ej. Ej. Ale já myslím, že jsi... Nedobré, jak se máš? Je to fora zajímá? Tak co? Českým prvním, to nezajímá. Žijí si nasrát. Ale spíš to vypadá na opozit. A víš, jak poznáš, že se ti to povedlo? Že skončím v té vodě. Ne. No proto jsem na rádky. To je fakt trapný. To jsi to nedomyslel úplně. Můžeš to nepíče. Já jsem nepozděl, jsem tobě. Ne, já jsem se na něj lehla odrážel. Ale jako dobrý, ale nedostal to. Petričko, jsi mamky, vole, to je koho? On mamky, pane? No, takhle dá. Kdyby si... Ještě neříkej ten vtip, neříkej to. Hej, já bych to chci říct. Ahoj. Já přesně vím, co chci říct. Čau, Tomáš. Ahoj. Já to už dobře co jsi tam ještě. Proč jsi to dělala? Protože jsi tam sama nadspala. Hroty. Já mám ráda tebe. Já tebe. Ale jsem ženatej. A to je moje žena. Já mám ráda tebe. Ahoj. Čau, Michal. Co je? Jsi nějaký spocený? Je tvý bolíš, bude. A proč? Ty jsi co za ublíženou? Já? Ty, no,
strčíš? Od té doby, co jsi přišel. Víte, jako, to je ten drsej ostrávák, holka mu podá ruku a on se zlomí, ne? Ty. Ale já strašně urážím lidi, dokud si jim neurazí. Ne, to je v pohodě, já si myslím, že to všichni zbavíme. Ale povedzme si to na rovinu. Ne, ty vole. Jak se ti tady líbí? Jak se ti tady líbí? Nelíbí se mi to. Nelíbí? Nelíbí se mi. A jsi po druhé v Olomouci, tak si říkáš, že už se nepojedeš. No jsem, protože tě mám rád. Nám se tady taky nelíbí. On. Mě třeba vůbec nezajímá. On se nám tady taky nelíbí. Takže to je vlastně vzájemný, že jo? Je to tak? Takže se ti tady líbí vlastně? Jo. Super. A proč jsi teda porušil to pravidlo, že jsi řekl, že už sem nikdy nepojedeš? Protože existuješ ty... Tak, to, tak si můžeš šáhnout. Tak nechce, když to má dovolený, ne ty vole? Já nevím, o čem to mluví vůbec. Já neměl nikdy zájem šáhnout na plešku. Nevím, o čem to teď mluví. A jak čekal, kdo vyšel na plešku? Nevím. No, že olympiáda? Ty vole, možná. Asi už bude olympiáda. Česko, jít do Česko. Aha, je dobré. Tak zelený domar zase můžu zamávat, to je dobrý. To je jedno, vydrží nabité. Asi 8 hodin. Já mám opar, tady je opar. Když přes to streamuješ, tak se nebude blíbat, ne? Ale když přes to streamuješ, tak vydrží asi 3 hodiny. Když jenom natáčíš, tak asi 7 hodin. A ještě má úplně super věc, dívej vole. Co ti je? Co to stalo? 16. Jenom? To je dobré. Hej, no mé, to prodej. Jdi to prodat teďka na bazar. Ale... To je si... Já to koupím, dám ti kilo. Fakt? Hej, 100 000. Počkej, já jsem říkal kilo. Hej, tak ty jsi ale bohatý, můžeš na těch sumách. Takže my se rozloučíme zatím s Frájem. On se pro zakuku koupat. Já nechci do on je ulepenej. Pomoc. Budeš potřebovat pomoc? Hodit ho do Moravy? Ne, já potřebuji pomoc. Tam se to skočí sám, ty jo, radši. Dívej se tam na kolo, dívej se, ty p***a pofukáru. Já viděl z tu motorku na začátku. Líbí se ti taková. To je od toho, ne? To je tady od sama. Tady ten... Ale sam říkal, že když ho předmlachne, že tě sveze. Fakt? Že jo, same? Malovat Pluto. A tam jdou malovat Pluto, jo? Schválně dělá auto a nehodu. Je to stejně velký. Já se v tom ztrácím už. OK, za chvilku asi dáme možná pokráčko. Ostraváci tady dělají tohle. Tak nevím, jestli se jako hodí trika na nás nebo co. Ostrava Gotham City. Toto radši nastartuj. Je to motorka nebo auto? Parník. To je parník. Silniční parník. Jo, to je, když zlobíš asi žostravák, tak toto jsou řídítka zadní pro spolujezdce, vole. Teď je to starší než ty, tak aby to bylo špatný, ty vole. Ale ta upřímná radost je tam vidět, ty jo. Dobrý. Tichá závis. Dobré, no, tyče. Akorát před tím brzdu, ale dobro. Chceš kam točit zítra videa, jo, vole? No, tak asi nic, bracho. Já tě vyhodím, moment. No, očinuji na potný. Ale... No, tak teď vím, že toto není nic extra. Myslím, že to 15 kg, tam se řídítka drží oběma rukama. No, já to vidím, to jako... Ale to je, ale... Hej, ten úsměv je k nezaplacení, ty vole. Ale jako dokázal bych si to představit, si jedeš a... že bys ho vyfotil do té vole? Já se nerad fotím. Ty se, a nevadí ti, že tě natáčím? Tak to s tím už pozdě. Pán ti podepíš, tak ti dáme ten papír nějaký. Jo, to je v pohodě, já ho nepotřebuju. Tak si ho pokřtil, vole. Simba, vole. Jsi ukázal? Kamere. Já myslím, co mám. Konec toho chvíli. Ne, ty mě. Ty si to prostě tě omýt, vole. Ale já mám otázky. Tak to. Otázka. Kde jsou tady zachody? Vevnitř. Hned napravo, myslím. Tady valita mezi
HDčkára má zbytkem světa. Ne, HDčkaři jsou ty, co nás nemají rádi. Jo, takže funguje, dobrý. Fraj právě říkal, že Olomouc je skvělá, že jo? Ne. Že jo, že jsi říkal, že Olomouc je skvělá. Jo, jo. Nejlepší místo na světě. Musím něco najít. Chceš aspoň to skvělý, aby si chlupý bo? Je mi 12. A to je dobrý, tady můžeš. Je vypadá na mladě. Cože? No vedle tebe vypadá mladě. Ale vedle mě vypadá mladě a i černý uhlí. Ne, ne. Budeš to Hej, kamo, o černém uhlí. To nevím, okej? Pro Ostravu, černé uhlí. Hej, no jo, vlastně na Ostravsku se s černým uhlím nežertuje. Zasklid. Tak hnědý uhlí? No, to už sedí, no, to je taky u nás v Ostravě. Jediná hlavná. Je dobré. Dělnická třeba. Škytr. A ten je velký. No není velký, on je jenom tlustý, ale neříkej mu to. Jo, tak. Jo. Super kluk. To zde? Hej, Fraj, málem prohrál fight o čepici, ty vole! Co chceš ty vole? Ne, ale... Z něčeho reálného, co si zbuduješ v rámci pískové hory. Ty jsi moji rozbila? Moje čepice za 3 litry. Ale máš, tolik bych za ní nedala. Já jsem youtuber, vole, já můžu. Hej, ale on tu bitvu o tu čepici málem prohrál, ty vole. Tak neskutečně členíte. Hej, Fraj, tak je to, ona je to rozbila. Já to nevidím. Je rovnoměrné. Jo, jasně, tak si je pak vysvětlí. Nevím, vás konkrétně. Hej, a toto už je šikana, Silvi. Já bych, jasně. Tak já se jí teda už nedal nějaký polotovár, ze kterého pak udělám finál. Tak co je, co je? A hej, ale hej. GDPR, jo? GDPR, jasně. 8 milionů. Čeho? Zlotý? Forintu? No, to si já udělal. Ty jsi mě taky natáčel. To si já udělal. To je... To je... Do písku. Ty... Jo, to je dobré. Máš nedělitelnou formu, celou tu formu jako takovou, no, já si rád nás, takový, že to výhně, ale jakože na to temperovací... Právě by se rybí kamerka. A přitom má tohle. Ale kdyby jsi nebral, zostane ti výsledně. A já mám Osmo Pocket 3. Ty jsi nebral, jestli jenom tak, jestli se ti líbí, líbí. Jsou to puťáky, tak si je vemte, se sunou, si je schovejte, anebo je můžete někam dát na vyhlášení. Co to znamená jako puťáky? Vysvětli mi to kompletně. Putovní kamínek, proto je tam vlastně to PSČ, odkud pochází. A tady je vlastně facebooková skupina, kde to sdílíš, když něco najdeš, zapisuješ vlastně tam to PSČčko, vyfotíš to a třeba ten kamínek potom pošleš. Někde na výletě ho dáš třeba k nějaký památce, anebo si ho prostě necháš. Proto říkám, jestli se ti líbí, tak si je můžeš nechat, anebo někam dát. No a to je hustý. Jelikož jsi zmínil, že se ti ten styč líbí. Tohodle dáme k jitřímu prameni v Jesenicích. Jo, jo. To boží, ty jo. Sestru máš tak jako, může tě strašit třeba, že jo? Sestru, a nebo někam pošli. Sestru, sestru dáme Frajovi do kapsy. Ne! Jde to zlomit kůry. Každopádně, ty jsi zmínil, to převážilo, ty jo. Ty jsi zmínil, že se ti líbil ten styč, tak já jsem si sedla ve čtvrtek večer k tomu a tady máš jednoho kde mě. Hej, ale ne, ne. Ne. Podobně je čistě boží, na ty jo. Tenhle teda je čistě jako na výstavku, takže jo. Ten i stojí. Ten se mi podařilo jako... Ještě tam je něco napsané z druhé strany. Kaš? Godvinovi Laduška, děkuji! Olomouc 27.2024. Hej. Děkuju moc, no, není jo, za, díky. Já děkuju. Wow. No, bylo dobrý počkat na příležitost, já jsem to říkal. Hej, kam si ho, já vím, kam si ho dám. Já už vím, kam si ho dám. Já si ho dám do pracovny. Já bych věděla, kam bychom ho mohli dát. Já si ho dám do pracovny přímo k lampě. Já bych ho dala do Hanušovi na novou poličku. Do Hanušovi na novou poličku? Mm-hmm.
A to je můj Stitch. To je můj Stitch. Jako... Tak si to dej na svoji půlku nový poličky. Ale jestli žena, ty už není moje a tvoje, vole, už je naše, vole, chápeš? Ne, to není naše. No toto je moje, vole, jasný! Co je tvoje i moje, co je moje, na to neschávají, to je manželství. Já jsem si říkala výzva, jestli to stihnu do toho srazu, ty jsi to vlastně řekl ve čtvrtek odpoledne. A tak já jsem ho do 3 hodin do rána se opahovala, až nevím, jo. Jestli bych si měl dělat nějaký výraz, tak přesně takovej, ty jo. Já jsem si říkala, že to bude pro tebe, protože to je akorát. Ale boží, ty jo. A toto dáme teda puťáčky, dobře? Musíme zanýst rozný. Ale jak chceš, pokud bys si chtěl nechat, tak si necháš to nějakou jednu. Hele, pro nás třeba ten vnitřní pramen, kde my jsme se i zasnoubili, i sebrali, má jako hodně hluboký význam, takže já když tam něco zanesu, tak to taky jako není jenom tak, jako že tam prostě něco zanesu. Jo, my tam jsme každý rok a tyjo, tam se událo tolik věcí, prostě zlomový pro náš život, že Soňa tam schazila moji žádost o ruku. Já jsem to měl tak naplánovaný. Říkám, zlato, batoh, tohle, tamto. Říkám, ona se v tom bude rýpat, já dojdu a kleknu si. Teď nalejvám tu vodu z toho pramene a ona, no co jsi chtěl s tím batohem? A já? Tak, vzala by si sně. Ona vůbec neměla dojít ke mně, já jsem měl dojít k ní, rozumíš? A potom jsme vymýšleli, kde se vezmem. A Soňa chtěla, říká jako, že by chtěla svatbu pod otevřenou oblohou, víš, a chtěla by tohle a tamto. A já jsem si tak jako říkám, hele, budeš mě plusový, budeš, že jsi projevil zájem, řekni něco. Říkám, a co se vzít u toho pramene? Říkám, stejně řekne ne, vole, když nějak, prostě, ne, blbo od Michale, prober se. A ona řekla jo. A ten moment, jak to rozhodl. A já úplně, aha. Tak to bude zajímavá realizace, jako všechny dovízt do prostřed lesa k prameni vody. Ne, to prostřed lesa, vole, my jsme tam všichni museli doťapat, vole. Tvůj svět jako to může vykládat, jako. To byla legendární. Spocenej jak já, úplně si to s Bohem zelený dolar na YouTube. Sorry. Ale fakt ještě jednou děkuju. Já jsem věděl, proč si beru batoh. Proč nedám kameru do ruky a nejdu? Ráno se stalo, když maluju jako dárky, tak se to maluje vždycky. Hej, ale prostě toto, kdybych si opravdu měl vybrat, tak prostě fakt takhle vyšklebený obrázek. Žádnej v poklidu a to. Ale já jsem to jela jako typovačku, prostě obrázky s tyče, říkám tohle je Godwin. Jo, ale jako řekni to úplně na rovinu. Xkrát se stalo, že jsme byli v kuchyni a koukáme na tebe, tak proč ne? A když ho pauzneš, tak zrovna... Takový to výraz. To je dobrý, protože já většinou, když stříhám si videa a pauznu se, tak si pokaždé říkám, ty máš tak sedmičku pod kůží, frajere. Tak to má být. Pořád, já jsem tak doma. Ale Majku, zase na druhou stranu, to, že sám sobě takhle připadáš na těch streamu při tom stříhu, je dobrý. Protože máš z toho ten správný feeling, tak jak i ty diváci. Jsou mezi náma lidi, jako nebudu... Jako že mám sedmičku pod kůží. Jo, v pořádku. Jsou mezi náma lidi, kteří když si kouknou na svůj vlastní záznam, tak si říkou, ty vole, tak tam bych nešel. Jako víš co, co mě takhle chce. Takže když to na tebe z vlastní tvorba takhle působí, je to dobře. To není dobře, když já se působím jako, že jsem najete jak paprika. Ale bavíš se sám na sobě. Já to jo, já jsem sám na sobě směju. Tak potom je to celé. Jak pauza. No tak ale to už je to bývá. Fraj si našel Robina Huda. Janošíka, ty vole. Jura je Janošíka. Jura Janošík. Šéf na Luníku. Bude flexit. Bude nová inteligence na Slovensku. Taký Maďar mi tady řekl, že to je Co jsi to řekl? Protole brýle. Robin, špatný slovo. Sundej optiku, fraj, dostaneš v Olomouci do ciferníku. Můžu domů? Spěcháš hodně? Jsme tady měli naplánovanou ještě takovou... My jsme to máme pro vás, no hlavně pro tebe teda. Ale jestli spěcháš, tak to nebá. Jo, ten už je náš. Já jsem přijel za tebou, že tě mám rád. Ale kámo. A můj kameraman je...
je víc váš než já. Hej, ale to je? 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 Seděl na pořádné motorce, nechal se pokřít. A ty co? Ale zase na druhé straně, co si budem? Prostě zapad. Zapad? Zapad. Prostě zapad. Jsi zapad. Jsi zapad. To chce sněžné řetězy. Já jsem zapad. Hele, moc nás tady nebylo, moc nás tady není. Ale nevozí s sebou. Ale tady, tady ti vydají za dva. Hogi, Petr Lexa. Není to je strašně vtipné, kdyby byl rok 2014. Reakční kanál. Hej, vole. Chci tak se chopat jak Magor, vole, fráji. To je Czech Cloud. A to je horší Czech Cloud. Hej, a se Silvou už seš kámoš, nebo se jí furt bojíš? Ne, no to je. Ne, on je kuskutatá, vole, já se s ním nebojím. Ona mu totiž polámala čepicu, Silva. Jo, jsem z toho nešťastnej. Jsem z toho tomu brečel, ty jo. To není hezký ubližovat čepici. Do budoucna radši hey, balej, Pánovi, balej, ale dobrý srazík, jako jo, dobrá práce. Já se zahořím v pekle. Dneska to tady padá, ty hlášky. Je zle. Tebe bude ještě hůř, neboj. Co se ti zvracet? Co se divte? Ty nás ty co neukážeš. Ale ukážeš, přijedeš ještě do Olomouce. Já jsem řekl jednou, že už tady nebudu nikdy. Brusné kameny, tečka. A proč je výjamka. Výjamka. Vyjamkoval to. Vyjamkoval jsem to. Málo má trošku. Ještě vyjamku, si to prvního. Chceš to vědět? Nice. Jo, 31. tento měsíc uděláme trošku banger v Olomouci. Stěneš to ještě vydat ten měsíc? Jasně. Nike. Zajtra. Zajtra. Já jsem zapověděl, že máš editory, který fungují. Přihoším pozici. Já mám editory, který fungují, protože edituju sám sobě, vole. Víš ty línej? Ano. Fraj. Počkej, edituju samé svoje videa. Já jsem potkal nějakýho Romana s ústím nadlatem. Jo, vlastně ty mu jenom... Já jsem Roman Zolovo. No jo. Totiž Fraj málo platí, tak má jenom kameramana, nemá stříhače, vole. Kameraman je z rodiny? Ne. Ne? Aha. No tam by teoreticky byla otázka, a platí vůbec? No a je vůbec zajímavý, že je Fraj jako ochotný pustit žilou. Ještě však, že je Fraj vůbec ochotný něco pustit, tyjo. Takhle. To má proto, aby nechodil sám. Bez tak, bez tak. Jenom proto, aby tam nebyl sám, tyjo. Hej, a to víte jak? Ochránka. No, a takového Maďara nezabiješ. To, hele, na to bys neměl. To už, hele, opakovaný vtip není vtipem, Fraj. Musíš vymyslet něco lepšího. Ale mu vadilo všechno, i Slovak, i Maďar. Ale ve finále jsem zjistil, že... Komu? Tobě. Mně? Mu nevadilo, že jsi říkal, že Maďar. Já jsem říkal, že tady tyhle hlášky se mnou nepohnou, protože já jsem co? Já jsem záhorák. To je level up. Tak se to říká. Do toho vyrosteš, aby si zjistil, co to je za horák. A možná. Hele, milion lajků pro Fraje, chudák, to dneska fakt schytává, tyjo. Za 100 lajků ho zbiju a za 5 lajků? Za 5 lajků se nechám zbít. Tak to máme vyhráno, tyjo. Kolik máš lajků na videu? 12, ne? 15, minimálně. Ale, tak minimálně? Třeba, ale zvládám třeba i 200-300 dislajků. No tak jo, to vidět, ale furt je to od slova like. Hodně na hodně. Furt je to prostě algoritmus. Furt algoritmus. Like, přesně. Ano, přesně. Ale základem slova dislike je like. Ano. Normálně hater, nejvěrnější fanoušek. Přesně. Přesně, Peťo. Kolik jich máš? Hejtvou nebo fanoušek. U mě je to takový fluidní. Jo, takhle. Jako, svoji se převojí. Ale jakože už anketa byla, podepište se, kdo hejtíte, kdo fandíte. Ještě nebyla. Hele, to dělal Azrael, že někam do pole, úplně do prdele. Pozval svý hejtry a divil se, že nikdo nedošel. Azrael. A teďko otázka na tělo. Jak je možné, že Azrael tu není? Taky nechápu. Osobní konfrontace. Já jsem čekal, že na český přijde Vybřínka. Hejťu, mě, Fraje. Ano, já jsem se tak těšil, že se tady budeme všichni bavit. Hele, co si budem, já na něho nereagoval. Mě stačilo ho vidět a blil jsem. Ale jako... Ale jestli si víme, že teď už si na něho reagoval a už jsi taky ve mlenku, už jsi vyřízený. Ale mě to je úplně jedno. Já mám v podstatě důležitější věci v hlavě, které mě serou a nějaký. Počkej. Azrael, ten
Co tebe reaguje, ale nemá čísla. Popelichanej. Ale ten je jeden z mála, co je v záporu. Co dokáže jít do záporu? On má čísla. Minus 200 měsíčně, to je číslo. To jsem viděl. Ale mít minus 10 odběratelů za měsíc je fakt velký banger. No, to jsem viděl, to jsem viděl. To se dá vlastně veřejně dohledat. Tak. Normálně prostě si vyjedeš. Počkej, to si tvůj kameraman ještě platí? Volomoucí dyško. No tak počkej, udělej to, jako, řekni to. To prostě tvůj kameraman za tebe platí? Ne, já jsem dal lomu, aby mu zaplatil. Tak určitě. A fakt? Tak určitě. A ty to nebylo tak. Jak to bylo? Já chtěl říct, že to bylo fake, jo? Já jsem přišel s tím, že mám zároveň pivo, nemám nic. To je moje ruka, to je kamera. Nikdy nepřijdu, je to z***o. Pomoc! Drž hubu, vole, jo? Je to z***o. Pomoc! Hej, jak to, počkej, ty p***o, hej, zadí, vole, a mám to, už to umím, vole, asi vajzlu, to je p***a, počkej, ty p***a, tak to ne, vole, to hovado, vole, to je vajzlu, vole, ne, vole, p***o, hej, kurva, hej, říkám ti, nech to, vole. Konec, vole, už to umím, vole, konec, už si můžeš koupit, vole, svou Pocket 3 a nepotřebuješ ho. Vole, ne, to si to koupil, máš baráka. A bez procesu. Srazík, to byl malinký. Ale byl dobrý. Výborný. Byla tady hrozná sranda. Super. Příště to líp zorganizujeme, dáme to víc dopředu vědět, všecko nachystáme. Díl než měsíc dopředu, vole, prostě, no. Jsem rád, že přišli lidi. Jsem rád, že jsme se tady potkali s Tomášem. Čau. Byl tady i Hagi a ten se nám trošičku nabořil a teď něco dělají s Cicerem, nechci vědět co. Ale kluci, bavte se. A příště... A příště se doufám, uvidíme ve vizi. To je Silvínka tady. Naše kamarádka. Jo. Je, hele. To jsou další. No. Silví občas. Kurva. Jo, bez kůry, já mám ráda tebe. Já tebe taky. Tak ale Soničku mám radši. Prošmince. Já taky. Zamčete to, jo. Ještě mám malou prdku. Tak počkej. Uděláme... Co to tady je s malou prdkou? Počkej. Co jsem to slyšel? Mě nelíbí, že ta branka... Ty si sedneš na to kouřit. Já ne. Komu? Já se nechám. A nemám jít kouřit s tebou? Doleva. Koho? A už jsme doma. Jako vzájemně? Ne. Tomáš, prej. No, přítelkyně říkala, že malej penis nevadí, ale já bych stejně byl radši, kdyby neměla žádnej. Jako jo. Nic, netlep se, to je pohodě. Ok, mějte se krásně. A příště se doufám potkáme i my tady. Čus, čus, čus. Čau. Čus. Čau. Čus. Čau.